tady v tomhle filmu hrajou právě ženu Tomana Besu. Tam už jsou sousedi. Že já jsem Pesla Tomanová. Pesla je takový zvláštní jméno, no to je vlastně Pavla. A já jsem Polka původně. Můžeš mi říct, proč jsme spolu nejlepší, jestli to ještě nespali? A to teď nemám čas myslet. Takže tady tak trošku šišlám na place. A kdy si ten čas uděláš? Ty už nech dole. Pojď. Děláš mi malýho komunistu. To, co mě tady nejvíc bavilo, a to jsou právě ty vlasy a ty šaty, to si jako užívám. Vypadá to skvěle. Co? Já nebo co? Prosím tě, nevíte. Mámo, je kutrny. Jo. Ale tady přece chceš mít pracovnu. Jo. Já jsem takovou jako pevnou součástí jeho života, ale která je tak strašně pevná, že vlastně se o ní jen tak opírá, ale jako...